Minulý rok jsme se tady scházeli téměř pravidelně, ale v tuto chvíli nám to okolnosti nedovoluje. Takže je to opravdu první a poslední večer na vaše přání. Vyžádali jste si nás tady, jenom aby to... Ty jsi donutila, viď? No a bylo to docela v pohodě, Pájo. Když jsem řekla Pája Jakubec, tak všichni chtěli přijet. Samozřejmě, to je jasný, ne? Tenhle ten celý večer bude opravdu v režii Pavlika, takže Pavlik bude zpívat, hrát, protože Pája na ty klávesy taky hraje, on za nima jenom nestojí. Bude zpívat jako vždycky luxusně, no a občas já se tady pokusím taky něco vyplodit, ale nejde to tak dobře, jako to kdysi šlo, ale ono to zase bude dobrý. Takže se hezky bavte, hezky píte, hezky jeste. Pavel Jakubec. A Helča. Thank you.
Zacharia.